Co? No. Tady. Ohrožení lidských životů a stejně tak zbytečný výjezd hasičů mají na svědomí bezdomovci v Jiříkově na Děčínsku. Jejich vinou zřejmě lehl popelem prázdný rodinný dům, který se majitelé chystali rekonstruovat. Starší domek se jeho majitelé chystali opravit a plánovali v něm bydlet. V noci ale opuštěná budova začala hořet, pravděpodobně kvůli bezdomovcům. Občas jsme tady viděli nějaký bezdomovce, takový, no, jak jsem chodil. Opuštěný domek stojí v těsné blízkosti dalších domů. Nebýt rychlého příjezdu hasičů, požár by se zcela jistě rozšířil i na ně. Docela vysoký plameny byly. Mám ty stromy a bylo nebezpečí, že by to tady chytovat. Statek teď bude muset rozhodnout, co se s tou budovou bude dělat dál. Zřejmě se ale bude muset strhnout, protože je poničená od požáru a také následného hašení. Přesnou příčinu, jak požár vznikl, teď zkoumají specialisté. Škoda bude ve 100 000. Martin Kočárek, televize. Takhle vypadá barák po roce po požáru.